17. července 2025 vstoupí do ruských kin kouzelná pohádka Zlatovláska. Adaptace české legendy plna tepla, magie a víry v dobro. Příběh lásky prostého kuchaře Jirky a zlatovlásé princezny okouzluje od prvních záběrů. Zlý král nařídí Jirkovi připravit zázračnou rybu, ale ten, navzdory zákazu, ochutná a získá schopnost rozumět zvířatům. Když pravda vyjde najavo, král ho nepopraví, ale pošle hledat krásnou nevěstu. Aby získal její srdce, musí Jirka splnit 3 náročné úkoly, při kterých mu pomáhají mravenci, ryba a vrány, jež kdysi zachránil. Film okouzluje svou srdečností a vizuální krásou. Režisér bravurně zachytil atmosféru české pohádky, kde každý záběr připomíná stránku staré knihy. Herecké výkony jsou přesvědčivé. Jirka je okouzlující a upřímný, Zlatovláska stělesňuje grácii a sílu. Chemie mezi nimi rozechvívá srdce. Hudba, kostýmy a krajivy vytvářejí pocit ponoření do kouzelného světa. Zlatovláska není jen pohádka, ale oslava laskavosti, odvahy a lásky, která zanechává hřejivou stopu v duši. Nutnost pro všechny, kdo věří v zázraky.